Tak z naší strany špatné, protože jsme prohráli. Samozřejmě šli jsme do zápasu s tím, že chceme vyhrát. Věděli jsme, že to bude samozřejmě těžké, že soupeř nic nevzdá. Upozorňovali jsme se na to. Paradoxně měli jsme dobrý začátek, vedli jsme 2-0, vypadalo to, že ten zápas se může jít podle našeho scénáře. Bohužel potom asi od 10. minuty na střední pasáž byla z naší strany velmi špatná. Tam nefungovalo už potom nic. A dovolili jsme soupeři ten zápas překlopit na jejich stranu a jak už to tak bývá, no, prostě několikrát se nám to otočit podařilo, dneska se nám to dotáhnout už nepodařilo, takže z dnešního zápasu odcházíme poražení a doufám, že v Praze v pátek už to bude na zvýstavě lepší po celý zápas a že už pokusíme se tam tu sérii ukončit, no, ale víme, že samozřejmě jsme dali zase soupeři trošku vítr do plachet a o to těžší to zase bude pro nás. Měli jsme dobrý start do utkání, po 5 minutách jsme vedli 2-0, ale místo toho, aby jsme to udrželi, aby jsme hráli zkušeně na balonu a vytvářeli si víc šancí a nepustili Bohemku pravé hra na balonu jako tým, který chce útočit, tak jsme se úplně, nechci říct úplně nějaké konkrétní slovo, ale řekl bych, že jsme to nezvládli, jsme měli být chytřejší s balonem, zase jsme to nakonec zhonili jako v neděli v posledních 10 minutách a řekl bych, že asi vzhledem k té neděli, jak nám to vyšlo, tak nám to dneska spravedlivě nevyšlo a zaslouženě jsme prohráli. Tak hodnocení zápasu dneska příjemný, vyhráli jsme, to znamená, vrátili jsme se tady do Prahy. Jinak dneska jsem spokojený celkem s tou hrou, od prvních 5 minut jsme byli slabí samozřejmě. Možná jsme tomu tolik nevěřili, Vítky na to nastoupili. Tak jsme trošku prováhali to střídání, vlastně tam na tu naší trojku šla jejich první lajna. A vlastně skórovali, ale od té doby myslím, že jsme si vytvořili spoustu šancí a byli jsme minimálně vyrovnaným soupeřem a nakonec jsme zvládli tu třetí třetinu, kterou jsme poslední tři zápasy nezvládli, takže je to dobrý, hrajeme dál, ale se nekončí, musíme dál makat a budeme rádi, když se v neděli vrátíme sem. Tak po vstupu do první třetiny, který se nám vůbec nepovedl, tak jsme se dostali do zápasu. Naštěstí jsme dali góly, v první třetině jsme se dotáhli na jednobrankový rozdíl. Vítkovice pak nedali šance, ale my už jsme převzali zápas do svých rukou, ve druhé třetině jsme dali góly. V druhé třetině sám celkově dalšej a ve třetí třetině už to budeme o tom, jestli prolomíme naše prokletí ze třetích třetin. Naštěstí jsme dali góly, Vítkovicím tam sice něco spadlo, ale nebylo toho tolik jako v jiných zápasech a urvali jsme další zápas. Takže jsme rádi a těšíme se na další zápas do Prahy a doufáme, že se sem ještě jednou podíváme.